Na těstovinový salát si nejdříve těstoviny uvaříme podle návodu. Potom si nakrájíme zeleninu podle chuti. Já jsem zvolila šery rajčata, okurku, kukuřici z plechovky a černé olivy. Zeleninu smícháme s těstovinami. Na zálivku si dáme do mixéru jedno zralé avokádo, přidáme citrónovou šťávu, rostlinný bílý jogurt, já jsem zvolila sojový, vodu podle konzistence, sůl a pepř. Můžeme přidat i stroužek česneku a vše rozmixujeme. Zálivku smícháme s těstovinovým salátem. Já ráda salát nechám v lednici vychladit a potom můžeme podávat. Děkuji za zhlédnutí, budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!